Květen patřil diverzitě a jeho vyvrcholením byl Evropský den diverzity 2025. Slavnostní konference v historickém Fantově sále v Praze ocenila firmy, které mění pracovní trh. Poprvé byly uděleny i ceny Charty diverzity, včetně kategorie Roma Friendly Company. Dnešní akce se jmenuje Evropský den diverzity, což je mezinárodní konference, kterou vždycky se zakončuje Evropský měsíc diverzity, což je květen. A Evropský den diverzity má vždycky takový slavnostnější program. Jsou tady samozřejmě odborné debaty, je tady slavnostní přistupování nových signatářů Charty diverzity a letošní rok je novinka a to je slavnostní vyhlášení vlastně oceněných firem v rámci cen Charty diverzity 2025, které jsme letos vlastně poprvé jako první ročník vyhlásili. Jednou z kategorií bylo i ocenění Roma Friendly Company pro firmy, které systematicky otevírají příležitosti romské menšině. Cena Roma Friendly Company je součástí právě cen Charty diverzity a ocení se i další kategorie a Roma Friendly je jedna z těch kategorií. A Roma Friendly Company je s dalším jeden kroků právě boje proti anticikanismu. To, že jsme se právě spojili s firmou, společností, právě Business pro společnost, je neuvěřitelný právě v tom, že otevíráme tuto otázku právě v oblasti biznisu, což je pro mě neuvěřitelná záležitost, protože dnes jsem zde slyšela právě takové věci, které jsou pro firmy normální a že jsou otevřené a že otevírají příležitosti právě různorodým skupinám osob a vlastně vytvářejí integraci, inkluzi, spravedlivý přístup a že je to pro ně efektivita a taky přináší ten velký růst v těch firmách jako základní hodnota fungování společností. A business prostor je naprosto unikátní v tom, že už několik let se věnuje právě diverzitě, protože to otevírá ty příležitosti a je i odborníky dokázáno to, že na pracovním trhu, pokud je na pracovním trhu zapojena právě diverzita prostřednictvím různých menšin, tak vytváří opravdu inovaci, větší posun a vlastně a hlavně ty lidé se cítí v té společnosti přijímáni a to bohužel v České republice právě u Romů není tak často viděno. To, že právě ty firmy vytváří takové podmínky, určitě přivede právě i osoby, které se dnes cítí na okraji, i když mají právě ty vzdělání, schopnosti, potenciál právě nastupovat do těchto firm, tak věřím to, že Roma Friendly firma poukáže na to, že Romové jsou opravdu skrytým potenciálem pracovního trhu a můžou přinášet právě do těch firm ten nový pohled. A věřím tomu, že dnešek je právě tím začátkem toho, že se to opravdu může stát realitou. První místo v kategorii Roma Friendly Company získala společnost Vodafone Czech Republic za program Reach, Race, Ethnicity and Cultural Heritage. Mám obrovskou radost právě za Vodafone, protože se na tom programu podílí určitě hodně lidí. Máte nějaký konkrétní příklad, jak pracujete s romskou komunitou ve Vodafonu? Mám hned několik příkladů. Prvním z nich je nabízení stáží pro studenty, aby si vyzkoušeli, jaké to je pracovat ve Vodafonu. Pak jsme přispěli právě na stipendijní program od Romei, takže jsme rádi, že díky nám můžou studenti studovat na střední škole. A poslední, co bych zmínila, je nedávný workshop, který jsme pořádali u nás ve Vodafonu právě pro studenty, kteří jsou ze stipendijního programu na téma, jak si správně sestavit životopis, jak jít na pohovor, trénovali si to u nás, tak to jsou asi takové ty nejdůležitější věci. Na druhém místě v kategorii Roma Friendly Company se umístila společnost Wienerberger s projektem kariérního poradenství pro znevýhodněné studenty ve spolupráci s nadací Albatros. Třetí místo získala IKEA Česká republika za iniciativu Diverzita. Dveře do IKEA pro každého. A speciální ocenění porota udělila společnosti Klepiere Management za projekt Inkluze v pohybu, realizovaný ve spolupráci s organizací Palaestra. Kromě Roma Friendly Company byly ceny Charty diverzity rozděleny v dalších 3 kategoriích. Zapojilo se 26 firem, které přihlásily dohromady 44 projektů. Každý z nich posuzovala samostatná odborná a nezávislá porota. Pracujeme vlastně s firmami, které se přihlásily k Chartě diverzity, učinili dobrovolný závazek. Jsou to ve velké míře velké nadnárodní firmy nebo i velké domácí české firmy nebo i malé a střední firmy. Je jich více jak 130 těch signatářů, dohromady to třeba představuje více jak 200 000 zaměstnanců, tato skupina, takže je to vlastně významná entita na trhu práce.
A vlastně ty ceny Charty diverzity jsou určitá součást vlastně motivace a podpory těch firem vlastně v tom dalším, řekněme, směřování nebo úsilí rozvoje diverzity a inkluze na českém trhu práce. A taky ty ceny vlastně umožňují otevírat více některá témata, více na ně upozorňovat, aby se na ně třeba ten odpovědný biznis zaměřil. Příkladem je přesně ta cena Roma Friendly Company.